Začala včerejší oslava narozenin v hospodě v malé obci Chotutice na Kolínsku. Skupina mužů tam napadla místní fotbalové fanoušky, došlo na rány židlemi, rozbíjení výloh a střelbu z plynové pistole. 5 lidí skončilo v nemocnici. Chotutice kolem 10. večer. Hospoda u hlavní silnice by měla mít ještě otevřeno. Uvnitř jsou ale místo hostů policejní technici. Tekla tady krev. Tady se hnálo proti kouřině prostě fotbal a jasně. Prostě jsme sem přišli po fotbale na pivo. V restauraci už sedělo několik přespolních, kteří sem přijeli oslavit narozeniny. Po chvíli se mezi nimi a místními mladíky strhla rvačka. Tady měli Candrbál na držky. Vzduchem létaly pěsti, kopance, židle, popelníky a odnesla to i výloha. Všichni místní skončili po pár vteřinách na zemi. Bráchu tam mýho to všech skopali. Tady kamarád ještě taky tam vidím, jak leží na zemi a 4 do něj kopou. Do nemocnice muselo 5 lidí. Jeden byl podle záchranářů zraněn těžce. Utrpěl těžký otřes mozku po kopání do hlavy a zhmoždění hrudníku. Před hospodou vítězové rvačky naskákali do 2 aut a ujeli. Předtím ale ještě jeden z nich vytáhl z okénka ruku a několikrát vystřelil pistole. Tady je vidět jedno z míst, kam dopadly nábojnice. Celou asi 15 člennou partu teď hledá policie. S tím, že je šetření v samém prvopočátku, nelze zatím poskytnout bližší informace. Podle informací televize Nova celou bitku odstartovala nemístná poznámka jednoho z místních. Nemůžu tvrdit, třeba se tam někdo něco řekl, dokud to nevím, ale myslím si, že ne. Hospodu běžně navštěvují i fotbalisti. Včera se ale zdrželi na hřišti, kde měli po zápase naražený sud. Podle svědků rvačky to nakonec bylo možná i štěstí. Byla by to asi krvavější. Ondřej Špalek, televize Nova.